Thomas Ritter, Proroctví palmových listů, proroky 2024 a 2025 k situaci v České republice. Tomuto čtení bylo požehnáno a je určeno všem lidem v České republice a okolních zemích, jichž se bude dotýkat. Předpověď se dotkne vývoje finanční, zdravotní i politické situace. Potěšitelné je, že palmové listy zmiňují do budoucna pozitivní očekávání. Předpověď pro Českou republiku začíná jak výhledem do budoucna, tak zároveň ohlédnutím za předchozími třemi lety, kdy situace nebyla pro lidi finančně a politicky jednoduchá, protože nastalo mnoho zmatků. Předpověď zaznamenává očekávání lidí, kteří si přejí do budoucna pozitivní změny ve společnosti a také změnu politiky, kterou provází řada nejasností. Politické změny sice nastanou, ale mezi tím se ještě očekávat vývoj jak na houpačce. Vývoj by však měl přinést pozitivní výhledy i určité vedení, jak by se další události, na které lidé čekají, měly odehrávat. Většina obyvatel České republiky není spokojená způsobením své vlády, současnou situací a problémy v ekonomice, jež se negativně odráží ve velkém nárůstu cen. Ekonomická situace bude v dalších měsících roku 2024 proměnlivá, zejména v prvním čtvrtletí. Nastane zmatek v tom, jak ekonomiku nastavit, aby se situace stabilizovala a zlepšila. Vliv na ní budou mít také zmatky v okolních zemích a najdou se i země, které budou chtít do situace u nás zasahovat. Ačkoliv budou poměry v České republice zpočátku velmi nepřehledné, nastane po několika měsících částečné zlepšení. Další část proroctví se vztahuje k vývoji cen a politickým problémům. Shrnutí je takové, že na lidi u nás působí dopady zvýšení cen, energií, paliva, potravin a také inflace. Očekává se to i do budoucna, kdy se k tomu ještě přidá zvýšení daní. Tyto nárůsty cen potrvají až do června 2024. Dojde i ke zmatkům na politické scéně, protože se budou tříštit nápady politiků, jak situaci řešit. Objeví se též nové subjekty, jež budou chtít do situace zasahovat. Očekává se proto obměna politických činitelů, ale zmatky na politické scéně tím neskončí. Nároky lidí na změny budou totiž vzrůstat, což se projeví v červnu 2024, kdy politické změny vyvrcholí a bude nastolena nová stabilita. Proroctví dále zmiňuje zdravotní problémy jistého politického lídra, pravděpodobně prezidenta republiky, kterému hrozí nějaká nemoc, a to až do května nebo června roku 2024. Další část čtení se týká eskalace situace v prvních šesti měsících roku 2024, kdy zesílí nejistota lidí ze zmatků a chaosu, které budou v naší zemi vrcholit. Proroctví popisuje toto období jako velmi rizikové a má se nejsilněji projevit do května 2024. Potrvá přitom v různých obměnách až do roku 2025.
Během této doby má dojít ke zvyšování cen energetických zdrojů a může také docházet k nedostatku různých surovin, což probudí lidi k masovým protestům a stávkám. Stávky mohou nastat zejména v oblasti dopravy, čímž bude citelně postižena ekonomická a sociální sféra státu. Nejsilněji to bude znát v průběhu května 2024 a potrvá to až do dubna 2025, kdy si situace vyžádá radikální politické změny a do hry začnou vstupovat nové politické subjekty. Situace bude tedy do jisté míry nepřehledná a podmínky životu budou neustále proměnlivé. V roce 2025 by se však měla situace částečně usadit a nově nastavené podmínky by měly bouřlivou atmosféru uklidnit. Roky 2024 a 2025 pro nás budou velmi důležité. Budou poznamenány změnami a nestabilní ekonomickou a politickou situací. Během této doby může být sformována i nová vláda. Neklid bude způsoben nejen podmínkami, které panují v České republice, ale i vývojem v okolních zemích a ve světě. Palmové listy radí připravit se na toto období, zejména na případný nedostatek určitých zdrojů, surovin a potravin. Rada speciálně pro Českou republiku zní, že by měla zvýšit vlastní produkci položek denní potřeby a vytvořit pro ně odpovídající skladové prostory. Země by měla zajistit svým občanům potravinovou a energetickou soběstačnost a měla by být opatrná při nakládání s těmito zdroji. S ohledem na očekávaný vývoj situace ve světě může totiž docházet k častým výpadkům dopravy a zásobování potravinami. Tato nestabilní situace by měla trvat v následujících 2 letech, přičemž od roku 2026 by už nemělo docházet k vážnějším potížím. Tolik obecná část proroctví palmových listů k situaci v České republice. Citát na závěr. Uprostřed problémů leží příležitost. Německo-americký fyzik a autor teorie relativity Albert Einstein.